Dobrý den, krásné ráno, zdraví vás Pavel Hříha a vítám vás u dalšího Aha rána. U pořadu, který vysílám každý den přesně v 9.00, živě na Facebooku a sdílím s vámi jeden aha moment, abyste šli k životu snů mnohem rychleji. Dneska to bude o tom, jak si najít svého mentora. Jak si najít mentora v podnikání a projít tou změtí všech veškerých možných informací bezpečně, projít tou změtí všech veškerých možných informací jistě a bez zbytečných pokusů a omylů. Protože faktem je, že ať už začínáte podnikat, anebo jste i pokročilý podnikatel, tak se na nás hrnou dneska informace ze všech směrů. A dokud věci nevyzkoušíme, tak jednoduše nevíme, co bude fungovat a co nebude fungovat. Co bude fungovat dobře, co bude fungovat hůř. Prostě to všechno musíme běžně ověřovat a často narážíme, velmi to zpomaluje naší cestu. To znamená, jak se tomu můžeme vyhnout, je jednoduchý. Najít si někoho, kdo už tu cestu prošel před námi, kdo už tu cestu prošlapal. A nemyslím tím teď, že nutně musíte najít jednoho konkrétního člověka, s kterým budete pracovat osobně na nějaký velmi blízký úrovni. O tom teďka hned mluvit nebudu a posuneme se k tomu, že skutečně říká se, že lidi, s kterými trávíme nejvíce času, nás ovlivňují nejvíce. Ale nikdo neříká, že to musí být nutně lidi, s kterými se opravdu potkáváme na té denní báze. Nikdo neříká, že nás nemůžou ovlivňovat lidi, s kterými jsme se třeba i nikdy nepotkali. Proto já jsem skálo pevně přesvědčený, že je klíčový se obklopit těmi správnými lidmi a hlavně těmi správnými jejich názory, jejich zkušenostmi. To znamená, co jsem já začal dělat už při startu svého podnikání. Začal jsem se obklopovat možná ne skutečnými úspěšnými lidmi, jako že bych s nima každý den seděl v jedné místnosti, ale začal jsem se obklopovat jejich know-how, jejich znalostmi. Četl jsem jejich knížky, chodil jsem na jejich semináře, účastnil jsem se jejich tréninků a tohle to formovalo můj pohled na svět, mojí mysl a získával jsem od nich to know-how. Takže na druhou stranu, dneska vidím spoustu lidí, kteří doslova ujíždějí na všech možných seminářích, na všech možných knížkách, na všech možných informací, které najdou všude na internetu dneska. A přes ty všechny informace se nejsou schopni pustit do akce, protože furt hledají, jestli je něco lepšího, jestli jde něco dělat lépe. A právě proto tady přichází na řadu ta otázka mentora. To znamená, co doporučuju úplně každému doporučuju, aby si našel 3 až 5 mentorů, 3 až 5 lidí, u kterých mu opravdu dává smysl, co dělají, líbí se mu, jak to dělají a vidí, že mají výsledky. To znamená najít si 3 až 5 lidí, od kterých se budu učit, ale budu se od nich učit opravdu důkladně. Opravdu prozkoumám, co dělají, jak jim to funguje, proč jim to funguje. Naučím se a přečtu si od nich snad všechno a důkladně, dlouhodobě to budu zkoumat. Nejenom, že si budu od nich učit, když budou nabízet, že mě něco naučí, ale budu se od nich učit i pozorováním. Prostě budu pozorovat každý krok, který dělají, budu přemýšlet, proč to opravdu dělají a budu se učit z jejich praxe, z toho, jak se chovají, pokud jim to přináší výsledky. Takže ta otázka je, kteří lidé jsou v tuhletu chvíli tam, kde bych chtěl být já. Kteří lidé mají know-how, který v praxi využívají, který mě by mohlo pomoci. Kterých 3 až 5 lidí to je. Tyhle lidi je potřeba totiž sledovat extrémně intenzivně, opravdu přijít na kloub, co dělají jinak, jak to dělají, že dosahují výsledků. A
Ty ostatní informace, které přicházejí z milionů dalších zdrojů, naopak trošku eliminovat, abych mohl najít ty vzorce, abych mohl najít ty struktury u lidí, kteří dosahují výsledků, kterých já bych chtěl dosahovat. To je takový můj tajný tip. To je tip, jak to dělám já. Prostě zaměřit se v jeden okamžik, nebo třeba v jeden rok, v jeden úsek několika měsíců, na několik málo lidí, na jednoho člověka, dva lidi, tři lidi, maximálně pět lidí a opravdu rozlousknout ten jejich klíč k úspěchu, opravdu to prozkoumat tím, že se od nich přečtu všechno, co kdy napsali, tím, že se od nich budu vzdělávat, tím, že ale budu zároveň pozorovat, velmi důkladně pozorovat, co dělají, jak to dělají a budu se tomu snažit přijít na kloub. To je můj klíč k úspěchu a to je to, co dělám. Vyberu si vždycky jenom několik málo lidí, od kterých se učím, ale učím se od nich opravdu do detailu. Dává vám to smysl? Pokud ano, budu rád, když právě pod tady to video napíšete ty tři lidi, který si dneska vyberete, že v podnikání budou vašimi virtuálními mentory a kde se zavážete k tomu, že opravdu prozkoumáte, jak oni to podnikání dělají a proč jim funguje a jak byste mohli v praxi začít využívat to, co dělají oni. Protože abyste něco mohli začít využívat v praxi, je potřeba hodně vaší pozornosti, hodně vaší energie a to ne té povrchní pozornosti. Je potřeba pozornost, kterou tomu věnujete dlouhodobu, době, kdy na to opravdu přicházíte. Ne taková povrchní pozornost, že prostě máte milion lidí na Facebooku, odebíráte miliony e-mailů a prostě občas na něco kliknete, věnujete tomu pár minut a příště kliknete na něco úplně jiného. Tam nemůžete jít k jádru, nemůžete pochopit principy, na kterých to stojí. Jo, a jenom tak pozorujete a přelítáváte od informace k informaci. A to z mojí zkušenosti není klíčem. Tak se ztratíte v informacích a nevíte, co dřív dělat. Je dobrý si najít opravdu ty 3 až 5 lidí, kteří se vzájemně doplňují, kteří cítíte, že jsou kompatibilní a jsou kompatibilní i s vámi a se směrem, kterým opravdu vy chcete jít. To je poselství dnešního Aharána. V momentě, kdy tyhle ty lidi najdete, kdy pochopíte principy, kdy se od nich učíte, získáváte od nich know-how, tak samozřejmě druhá věc je systematicky pracovat na tom, abyste to zařadili do svého podnikání. Abyste opravdu to převáděli v praxi a nejen na ty informace koukali. Tak to může být mentorem i pro vás někdo, i kdo vůbec neví, že je vaším mentorem, ale vy se od něj můžete velmi dobře učit v momentě, kdy opravdu sledujete každý jeho krok, kdy sledujete všechno know-how, který sdílí, kdy sledujete ale i každý praktický krok, který dělá a přemýšlíte, proč ho udělal a k čemu vedl. V tu chvíli totiž odhalujete, jak jeho biznis doopravdy funguje. V tu chvíli máte aha momenty, v tu chvíli vám dochází principy a v tu chvíli to dává opravdový smysl. Prosím, jestli to dává teď smysl vám, tak mi dejte like, ať vidím, že tu nemluvím na prázdno, že tu nemluvím zbytečně, já to vidím, když tu dáváte ty lajky a samozřejmě vidím, že to, o čem mluvím, pak dává smysl. Sledujete Aharáno živě, každý den živě v 9:00 vysílám, kde se můžete připojit k vysílání, jak můžete sledovat i předchozí díly, najdete na aharano.cz a chci říct ještě jednu věc. Pokud vám dává smysl to, co dělám já, což věřím, že řadě z vás ano, tak bych vás rád pozval na svůj seminář Produktivní podnikatel aneb strategie online milionářů, kde přesně sdílím vlastně velmi schematicky a velmi systematicky tu svoji strategii, kterou využívám v online podnikání. Nikdy předtím jsem takhle do detailu
neodhalil přesně kroky, který dělám a proč je dělám. Budu to odhalovat na tomto svým jediným živým semináři, který se už uskuteční 25. června v Praze. A vstupenky si dnes naposledy můžete pořídit v bleskové akci se 75% slevou na webu strategieonlinemilionarů.cz Tam můžete dnes naposled získat vstupenky se 75% slevou a už dneska o půlnoci zdražím vstupenky na dvojnásobek. To znamená, pokud chcete vidět opravdu rozkreslen ten můj systém, jak funguje moje podnikání a díky čemu se mi daří mít milionové zisky ročně ve svém online podnikání, tak určitě přijďte na tuto akci, já se tam na vás těším. Pokud podnikáte, pokud máte své produkty a služby, bude to pro vás úžasná investice, kterou vám garantuju, že se vám vrátí velmi, velmi rychle. I kdybyste jenom zlomek toho, co vám předám, implementovali do svého podnikání. Tak. A určitě mi napište ty 3 mentory, který si dneska vyberete, že je budete sledovat, že je budete sledovat opravdu intenzivně, že jim dáte veškerou svoji pozornost následujících několik týdnů a měsíců a pokusíte se odhalit do detailu, jak funguje jejich podnikání a proč je jejich podnikání úspěšné. Pokusíte se přijít na ty principy, pokusíte se přijít na ten opravdový klíč těchto 3 až 5 lidí. No a pokud přijdete na živou akci, budeme tam mluvit mimo jiné také o tom, jak se můžu stát já přímo vaším osobním mentorem. Zazní tam i tahle ta informace, takže i to by vás mohlo zajímat. Děkuji moc, sledovali jste Aha ráno, předchozí díly Aha rán, kde mluvíme vždy o strategiích v podnikání, kde mluvíme o vaší osobní produktivitě, můžete sledovat na aharano.cz, najdete tam všech 18 předchozích dílů, zároveň tam najdete ty i odkazy, kde můžete už zítra sledovat další díl Aha rána. Díky moc a mějte úžasný den. A nezapomeňte, dneska je poslední den, poslední šance získat trénink strategie online milionářů v bleskové akci na adrese strategieonlinemilionarů.cz. Díky, mějte se fajn.